budeš, počkaj, Liliana. Ne, to je moja dcera. Á, nevyšlo mi to. Podľa čoho si tak? Aha, Liliana je tu na krku. Jsem Aneta Pilařová, jsem z Rudný u Prahy, je mi 25 let. Po 4 let jsem začala vlastně zpívat, nejdřív v kinově dětském sboru, pak jsem šla na základní lidovou tu uměleckou školu. Dneska budu zpívat jednu operní věc od Giacomo Pucciniho, O mio babino caro. Já jsem čekala na příležitost, no, a pak jsem otěhotněla, no, takže jsem toho moc nestihla. A najednou jsem na mateřský a vlastně přijde mi, jako bych nic nedokázala, taky z toho důvodu jsem tady. Připravená bez trémy? No tak na půl, no, už jsem taková. Ta vážná hudba je ve mně pořád, nedokážu si bez toho představit svůj život a myslím si, že mi to jde, že jsem tomu věnovala hodně času svýho, hodně let a byla by škoda to takom zahodit. Máte už dceru? Máte už dceru? No. Tam sažte dítě. Krásná děvčina, má dceru už, ale to dcera nevadí, ale manžel. A keď ste išli na materskú, už ste mali niekde angažma, boli ste niekde zamestnaná? Bohužiaľ ešte ne, ja som práve do toho lítla hned po škole. Takže tak. Si niekde tak stane. No. A chtenie nebo náhodne? A to je jedno. Ale, bolo upřímne to bylo jako nečekaný, ale sme moc šťastní, že ji máme. To je dôležité. Nečekaný, ale chtený, takhle sa to říká. Že... No dobre, tak nebudeme vás ďalej trápiť. Poďte spívať. S takovou jistotou a pokorou a úctou k tomu jste neuvěřitelná. Ode mě, jestli můžeme hodnotit, ale obrovský ano. Děkuju moc. Děvče zlaté, od vás bych si nechal zaspívat telefony zoznam. Odzadu. Ano. Děkuju. Ano. Ano. Postupujete, děkujeme. Přišla si, jako keby si náhodou, že kočíkovala teraz, že Incheba Expo Arena Bratislava. A dám jednu. A idem. A jednu dám. Je tu talent, idem. What the fuck is going on?
sekunda. Super.